Pěkné odpoledne. Chceme-li se bavit o uspořádání mezistátních vztahů, tak jednou z forem, na které se dá zakládat nějaký mezinárodní pořádek, je federalismus. Spojené státy jsou federace. Když půjdete do knihovny, tak tam najdete chytré knihy o teorii federalismu a tam se dočtete, že neexistuje pozvolný přechod mezi systémem spolupráce svrchovaných subjektů a nebo systémem federálním, kde ty subjekty jsou podřízené nějaké centrální autoritě. Žádná třetí cesta neexistuje. Dá se to logicky dokázat. Jsou na to opravdu velmi chytré knihy, které popisují nejenom tu teorii, ale také praktické zkušenosti, co se asi začne dít, když využijete tu teorii federalismu. Podstatnou vlastností, o které se tam dočtete, je takzvaná kompetenční kompetence. Samozřejmě ve federaci jde o to, které kompetence vykonává ta federální úroveň a které kompetence se vykonávají na úrovni těch státních subjektů nebo kantonů nebo čeho krajů nebo čehokoliv jiného. Je-li tím suverénem, který určuje, kdo bude kterou kompetenci vykonávat, ta federace, tak je to čistokrevná federace. Ta federace může kompetence subjektům, které jsou členy té federace, odejmout anebo přidělit. A je to čistě na nějakém politickém rozhodování na té federální úrovni. Je-li to obráceně, že kompetenční kompetenci mají ty členské subjekty a podle své úvahy část ze svých kompetencí s někým sdílejí, dohodnout se na jejich společném výkonu, tak je to čistokrevná konfederace. Neexistuje žádný příklad dějin, že by plynule se dalo nenápadně přejít z jednoho do druhého. Prostě dá se přejít, ale musí se to dát revolučním krokem, že se všechno zruší a začne se úplně jinak. Nedá se to. My jsme na tohle narazili v roce 90, když nám tady tehdy český premiér Pithart vykládal o tom, že si dovede představit, že se Slovenskem uděláme takový dvojdomek. A že tím obejdeme tu teorii federalismu, že prostě nebude ani federace, ani konfederace, že budeme dvojdomek. Dnes se doslechnete, že Evropská unie je takovým subjektem sui generis, že se na ně nevztahuje ta teorie federalismu a protože má před sebou zářnou budoucnost a protože nenarazí na ta úskalí, o kterých se dočtete v teorii federalismu, když se někdo pokusí tu teorii obejít. Protože v Evropské unii máme byrokratický centralismus a obrovská moc je dnes historicky nevídaná, je soustředěná v rukou těch bruselských úředníků a neexistuje politická kontrola, která by tu moc nějakým způsobem dokázala ovládat, tak se velmi obávám, že nějaký rozpad nebo rozklad té Evropské unie, že nebude sametový. Nám se podařil sametový rozchod se Slovenskem, ale to je historická výjimka. V dějinách, pokud vím, tak existuje pouze oddělení Norska od Švédska, a žádný jiný příklad není, že by se povedlo něco takového udělat bez doprovodných válek a konfliktů. Zkuste si představit, že těch asi 30 000 úředníků v Bruselu, kteří mají absolutní moc a nemusí se nikoho ptát a mohou si v podstatě dělat, co chtějí, takže by se jednoho dne měli té moci vzdát a měl by se nastavit úplně jiný systém, ve kterém už by neměli ten vliv. Dovedete si představit, že to proběhne pokojně? Abychom se dostali, kdyby někdo chtěl uvažovat, abychom se z toho stávajícího modelu integrace, který se pokouší ošvindlovat, vytvořit ten dvojdomek, vytvořit takovou tu třetí cestu, abychom se dostali ke skutečné Evropské federaci, na kterou já si myslím, že vůbec není zralá doba, je otázka, jestli by vůbec byla proveditelná, tak to může proběhnout jedině tím, že členské státy nebo obyvatele členských států se vzbouří proti té centrální moci Bruselu. Jinak to proběhnout nemůže. Je otázka, jestli to proběhne za 2 roky, za 5 let nebo za 10 let, ale že k tomu dojde, to nás teorie federalismu učí jako zákon. To prostě je přírodní zákon, je to zase jako gravitační zákon, to nedopadne jinak, to nemůže být jinak.
Dokonce já připouštím, protože ten rozpad nebude sametový, tak eurohujeři možná budou docela masivně pronásledováni. Dovedu si to představit, že zkuste si představit v Řecku, ti integrátoři, kteří Řecko zatáhli do Evropské unie, jak asi jim bude, když před ním bude stát 100 tisícový dav a říkat, vy za to můžete. Myslím si, že čeští politikové by si měli uvědomit, že jim toto hrozí. Masivně hrozí a není tady síla, tak jako se nám v roce 90 podařilo udržet ten summit, taková síla na evropském kontinentě není, která by to zabrzdila. Evropská unie má dvojí tradici. Ta krásná, ta pozitivní je, že Evropa odjakživa byla pluralitní a svobodná. Byla založena na tom, že se vzájemně musíme respektovat, že vytváříme nějaké rovnováhy a pokud tady existoval vzájemný respekt ke svrchovanosti druhých, tak se vždycky Evropa dovedla o sebe postarat. A v tom byl její půvab, že nebyla unifikovaná, že nevytvářela říši středu jako Čína, že prostě dokázala v té svobodě žít. Evropský kontinent ale zažil také druhou tradici. Nějakých 10 pokusů o vytvoření velké říše. Od Alexandra Velikého přes Řecko, Řím, Egypt, císařství, prostě těch pokusů o vytvoření velké říše bylo docela dost. Všechny skončily neúspěchem. Jsou proto různé geopolitické výklady, proč to vlastně vůbec v Evropě nejde udělat, ale každopádně každý takový pokus měl nějaký cíl. Římané zjistili, chtěli mít bezpečnou Itálii tehdejší, že musí ovládnout sousední země, a pak ještě sousední, a že musí vlastně kolem celého Středozemního moře, pak se jim to zhroutilo. A podobně Evropská unie napřed bylo 6 států a si říkali, no a ještě musíme další, ale ono už to nejde. Evropa je tak geopoliticky postavená, že ono to v jistém okamžiku přestává fungovat. A otázka je, co je tím cílem. Jistě znáte knížku Znečištěný pramen, kde jsou shromážděny projevy z doby hitlerovského Německa a některé z těch projevů, kdybyste si dneska přečetli, tak jsou jak vystřižené z bruselské retoriky. Hitler tam ohnivě vystupuje o tom, že my si nemůžeme dovolit státní hranice v Evropě, že potřebujeme Evropu bez celních bariér, že potřebujeme Evropu, která bude mít jednotnou měnu. Mimochodem první, kdo použil termín Evropská unie, byl Goebbels. On vymyslel ten termín Evropská unie a poprvé historicky ho použil také. Takže teď je otázka položit si, co je cílem té stávající evropské pokusu o integraci. Je-li cílem tohoto pokusu být konkurentem Spojených států, tak je to celé špatně. Na tom se nějaká imperium se postavit nedá. A jestli si myslíme, že budeme konkurovat, tak se podívejme, já nevím, v oblasti GPS, kde už před 5 lety měl ten systém fungovat v Evropě a nefunguje, zatímco ten americký už asi 15 let funguje. To je ta konkurence, která se právě Evropě zdaleka nedaří. Takže pokud by někteří politikové v Evropě, jakože já jsem se s nimi potkal, chtěli konkurovat Spojeným státům, tak jediné, co se jim povede, je vytvořit takový horší model třetí říše. Je-li cílem evropské spolupráce blahobyt, tak je problém, že on ten blahobyt právě teďka není. A teď až do posud bylo možné, když někde byl problém, tak to pokropit markami. A teďka už marky nejsou, a teďka už není čím kropit, a tak ty problémy najednou vystávají na povrch. Tak to je v dějinách vždycky, že takové ty nedomyšlené pokusy vzkvétají, dokud je blahobyt, a ve chvíli, kdy přijdou první problémy, tak se to rozpadá. Možná došlo k zásadnímu omylu, a to asi i u nás, k výkladu, co to je vlastně demokratická tradice. Tady u nás mám pocit, po roce 90 se zažila taková představa, že být demokrat znamená, že rozhodujeme hlasováním a že vždycky se vezme názor, který odhlasuje většina. To je velmi, velmi primitivní pojetí demokracie, protože to tak není. Za prvé, demokraticky lze odhlasovat velmi demokratické věci, takže to samotné hlasování není záruka toho, že to rozhodnutí je demokratické. A hlavně demokrat
kromě toho, že hlasuje, musí respektovat docela obsáhlý kodex etického chování, jistého fair play, jak se chovat, aby ta demokracie fungovala. A to je trošku problém, který teď zažíváme, protože naše hlavní politická strana, která donedávna vedla Českou republiku, tak začala tvrdit, že vlastně fair play není potřeba, že nějaká férová soutěž, že se dá nahradit tím, že premiér rozhodne a někoho od někud někam přemístí a jmenuje a za to zase dosáhne něčeho jiného a že místa na kandidátkách se získávají ne férovou soutěží, ale tím, že si to nějak domluvím a že někomu něco slíbím a že to vyhandlujeme. To je ale popření demokracie, to je popření té férové soutěže. Já nevím, jestli to je u nás trestný čin nebo není, ale je to nedemokratické. Chcete-li se zamyslet nad tím, zda český národ hraje fair play, tak si někdy dejte pozor, když jedete po silnici a podívejte se, jak dodržujeme pravidla silničního provozu. Ne, že by byla úplně dokonalá, ale relativně jsou to pravidla vytvořená pro to, aby jsme všichni mohli jezdit bezpečně. A když vidíte, jak předjíždíme po bílé čáře, jak stojí kolona vozidel, někdo hodí blinker a po kolejích je předjede, tak si uděláte obrázek o tom, jak dokážeme hrát fair play. A úplně stejně vypadá naše demokracie. A stejně vidíte, já jsem to teď zažil ve frontě, kdy vás předběhnou, prostě se na chvilku otočíte a někdo si myslí, že tím vydělá 2-3 minuty tím, že vás předběhne. A teď jsme, teď, a ta férová soutěž, ta férová kompetice, ta je důležitá jak v té politice, tak ale i v té ekonomice. Jestli my se rozhodujeme o veřejných zakázkách, jestli se rozhodujeme v podnikání, tak jde o to, aby vyhrál ten nejlepší. A ne ten druhý díky úplatku, nebo třetí, nebo pátý. A teď jsme v situaci, že musíme sledovat dva politické scénáře. Honíme dva zajíce. Jeden, kdyby se nám podařilo vystoupit z Evropské unie dříve, než se bude rozpadat, tak se nám zcela jistě podaří naprosto minimalizovat náklady spojené s tím vystoupením. Budou relativně nepatrné a ten proces nebude složitý, bude přibližně stejně složitý, jako bylo rozdělení Československé federace. Dá se to udělat zhruba za půl roku, bude to znamenat sepsání několika desítek smluv a je to v celku proveditelné a zvládnutelné. Když se nám nepodaří vystoupit dřív, tak se staneme součástí procesu rozpadu jakéhosi impéria, které v dějinách se vydalo mnohokrát, není to nic překvapivého, ale není to také nic příjemného. Budeme-li na to připraveni, tak dokážeme, sice nějaké škody nastanou, ale budeme schopni ty škody zmenšovat. Takže z tohoto hlediska mě přijde, že pro českou politiku je naprosto klíčové, abychom se připravovali na takovou situaci, která nepochybně nastane. Bude-li to možné, tak abychom se vyhnuli těm katastrofálním důsledkům tím, že včas vystoupíme. A když se to nepovede, tak alespoň, abychom v tom procesu rozpadu dokázali minimalizovat ztráty. A teď se dostávám k tomu, že tady v Evropě existuje projekt European Free Trade Area, EFTA se tomu říká, což je instituce, kterou v roce 1960 zakládala Británie, ale pak z ní odešla a přeběhla do evropské integrace. A v mezidobí se této instituce chopilo Švýcarsko, což je taková právní velmoc, a vtiskla do těch dokumentů EFTA, které byly skoro kompletně rekodifikovány, svůj rukopis krystalicky čistého práva, které ve Švýcarsku umí snad jako jediná země na světě. Když si přečtete ty smlouvy, tak to je radost to číst. Základní dokument EFTA má 30 stránek. Každý, i dítě v první třídě, pochopí, jak to funguje. Celý systém je definován tím, že sleduje několik priorit. Sleduje především volný obchod. EFTA má sjednáno kromě Evropské unie se 24 dalšími zeměmi zvláštní dohody o volném obchodu. To je docela dobrý prostor, docela pro podnikání je to docela dobrá situace.
EFTA neříká, že chce zajistit zcela volný pohyb osob, protože ví, že to na evropském kontinentě nejde, že by se dalo udělat volný pohyb ve střední Evropě a na Pyrenejích, ale že to nejde dohromady, protože z Alžírska uprchlíci nechodí k nám a zase Ukrajinci od nás nechodí do Francie, tak je hloupost to dávat dohromady, když prostě my s Polskem a se Slovenskem máme stejné problémy a Portugalsko s Francií a se Španělskem má zase jiné problémy, tak je hloupost si ty problémy nabírat ve zbytečné míře na záda. Ale přesto EFTA říká, snažme se zjednodušit ten pohyb osob. Další cílem EFTA je zajistit podmínky férové hospodářské soutěže a dalším cílem je pronikat na další zahraniční trhy, to znamená společně sjednávat ty smlouvy a vlastně otvírat dveře podnikatelům, aby mohli obchodovat. A posledním takovým bodem, který EFTA sleduje, je ochrana intelektuálního vlastnictví. Ano, chceme-li obchodovat, tak musíme také i tento druh obchodu nějakým způsobem chránit. Všechny smlouvy EFTA jsou založeny na principu dobrovolnosti. To znamená, když někdo podepíše základní dokument, tak k těm dalším desítkám smluv se může, ale nemusí připojit. To je ta krásná evropská tradice, na které Evropa stála v době, kdy jí bylo dobře, kdy prosperovala. Je to ten jednoduchý princip, který umožňuje, aby nikdo se nedostal do situace, že bude trpět, že se bude cítit ukřivděný, že bude mít pocit, že mu někdo ubližuje, že bude muset kvůli tomu zapalovat auta. Povinnosti má každý členský stát pouze tehdy, když se k ním sám a dobrovolně podle vlastního ústavního systému zaváže. To zní jako hudba proti tomu, co přichází z Bruselu. Rozhoduje se samozřejmě konsenzem. To znamená, není to tak, že by někdo někomu mohl přehlasovat. Všechny, i ty malé státy, mají stejný hlas jako ty velké. Není tam žádné vážené hlasování. Ve většině věcí, které Evropská unie reguluje nějakými přesnými předpisy, tak EFTA říká jenom, že členské státy se o to mají postarat. A nepředepisuje jim jak. To znamená, kdyby nějaký členský stát EFTA vystoupil z takové té obecné paneuromedikální konvence o poskytování lékařské péče, tak ten dokument EFTA říká, členský stát v takovém případě, když vystoupí, tak by měl neprodleně zahájit jednání s ostatními členskými státy o tom, aby nebyla zhoršená ta kvalita poskytování lékařské péče. Jak si to udělá, je už potom na něm. Ale nezakazuje nikomu nebo nenutí nikoho, že musí být signatářem této konvence. Takže v tomto smyslu mně přijde, že to je právě ta pozitivní evropská tradice, která respektuje svobodu druhých. Dalším přínosem EFTA je, že není nutné překládat všechny zákony do všech jazyků ostatních zemí. Ona je to hloupost, protože my některé zákony o mořském rybolovu skutečně nevyužíváme a pokud někdo z Čechů by si otevřel nějaký rybolov námořní, tak tu loď stejně bude mít registrovanou v nějakém jiném právě, bude se na něj vztahovat tamnější právo. Je zbytečné prostě vůbec ty zákony překládat do češtiny. Za to ale EFTA říká, že každý stát je povinen ty zákony zveřejňovat tak, aby je zpřístupnil všem ostatním. Samozřejmě, že to, co se děje dneska, že ty důležité zákony, které potřebují podnikatelé a které jsou potřebné, tak buď to vláda nebo někdo přeloží a dává je na internet a jsou k dispozici. To není o tom, že by ten překlad neexistoval. Jenom jde o to, že se nemusí překládat všechno a že se překládá to, co opravdu prakticky má použití. Nepřekládají se věci zbytečně. Systém EFTA mně přijde, že je obdobný tomu, když jsme v 90. letech se pokoušeli pronikat na zahraniční trhy, tak se vlastně ukazovalo, že to důležité není ta unifikace, ale že důležité jsou informace. Stát nebo nějaká mezivládní spolupráce by měla napomáhat tomu, aby všechny informace byly dostupné pro ostatní. Já bych řekl, že informace nahrazují v tom systému EFTA regulaci. Možná si vzpomenete, před několika desítkami let se zaváděl systém internacional fyzikálních jednotek. Máte pocit, že se tím něco získalo? Stejně v Americe dál měří na stopy a na palce a na galony a na Fahrenheity a nic se nehroutí. Amerika dál prosperuje, dál s námi obchoduje. Když někdo potřebuje si to přepočítat, tak zvlášť dneska na internetu najde desítky různých přepočítávacích kalkulaček,
žádný problém v tom není. Dokonce bych řekl, že to je příjemné, když se přijde do Ameriky, tak si za chvíli zvykne na to počítání v mílích a je to taková docela pěkná zábava. Nevím, proč bychom to měli unifikovat. Nevím, v čem je přínos toho, že jsme si zakázali používat slovo vteřina. Já jsem nezažil, že by někdo si spletl úhlovou vteřinu s časovou vteřinou, ale preventivně nám to tehdy zakázali. Stejně tak, když si kupujete boty, tak vám vůbec nevadí, že si kupujete boty číslo 10, kde ta míra je v palcích. Závěrem, vše, co Evropská unie dělá, lze uskutečnit na mezivládní úrovni mnohem jednodušším způsobem. Jestli studenti studují z jednoho státu na jiných univerzitách, mezivládní dohody to umožňují a norští studenti a švýcarští studenti studují na všech univerzitách jako všichni ostatní a stačí na to jednoduchá mezivládní smlouva, která má 20 paragrafů a není na to potřeba mít žádný centrální parlament. Stejně tak Schengen není nutné opouštět, jako Norsko mělo a má do dneška v podstatě volný hraniční přechod se Švédskem a nic se neděje, dá se s tím existovat. V zásadě, když bychom se ocitli mimo prostor Evropské unie, to důležité je, že přestaneme být nuceni evropské normy regulovat. My si sice děláme poznámky, co všechno by se mělo zrušit relativně brzy po vystoupení z Evropské unie nebo po rozpadu Evropské unie, ale stejně nestihneme postihnout všechno a podstatná část našich právních předpisů se bude mít až teprve za provozu, kdy řekneme ano, už nás Evropská unie nenutí, tak tady rušíme 60 paragrafů v tom a v tom zákoně. Takže jenom na závěr znovu bych chtěl zopakovat tu ústřední myšlenku. My potřebujeme být připraveni na konec Evropské unie, ať už k němu dojde tím, že se samovolně rozpadne a my zažijeme ten rozpad jako členský stát, nebo tak, že se nám, podaří předejít důsledkům toho rozpadu tím, že vystoupíme dřív, než k tomu rozpadu dojde. Děkuji.